Poslední rok herečky, blogerky a taky tanečnice Marie Doležalové by se dal nazvat magickým, ovšem v tempu přímo zběsilém. Právě za svůj jiskřivý blog Kafe a cigárko získala prestižní cenu Magnesia Litera, pak taky internetovou křišťálovou lupu a nakonec ho stihla vydat i jako knížku. A protože je Marie nejenom talentovaná, ale i pracovitá a k tomu ještě zřejmě potkala tanečníka svých snů, završila rok 2015 vítězstvím ve Stardance. Dost na to, aby se to v tom nejlepším projevilo i na její herecké kariéře. A kdyby to náhodou nevyšlo, může začít prodávat své pletařské výtvory. V nadsázce řečeno, kudy Marie chodí, tudy plete. Marie, co aktuálně pleteš? Aktuálně pletu šálu. Já totiž nic jiného než šály ani neumím. Já pletu jenom tak relaxačně, no jasně. Já třeba strašně bych chtěla oplíst svetry, ale to je strašně těžký, protože to musíš počítat voka. To je pravda, to musíš. Ne? A tam je to najednou náročný a už to není takový relax, protože prostě ta šála mě se rozšiřuje, zužuje a pak prostě ji odhodím a zase pletu novou. Čili ty vlastně jako ta nekonečná šála, ty nikdy nedopleteš? Když už ji někdy výjimečně dopletu, tak ji zakončím, daruju jako dárek, ten člověk je většinou nadšený, protože to je taková jako neumělá šála i dokonce s dírama, to je, aby bylo vidět, že to je ruční práce. Myslím, že v dnešní době cením ty díry. A pak ji ukončím a pak si zase začnu novou, ale jako ten cíl není úplně ta šála, ale spíš prostě to pletení. No, já jsem zjistila, že se u toho i tak hezky jako povídá. Teď jsem vynalezla nový způsob taky, že pletu, když mě češou, protože já vlastně jsem strašně netrpělivá, když mě někdo něco třeba 3/4 hodiny něco vytváří na hlavě, tak to je úplně to vlastně, já jsem se vždycky tak strašně nudila, už jsem do toho těm maskérkám kecela, že jsem říkala a to už je dobrý, to už nech. A najednou vlastně během stát den, co jsem to vymyslela, že když mám to pletení, tak je mi to úplně jedno, jak dlouho mi tam někdo něco dělá a maskérky jsou šťastný, že jsem trpělivá. Já si vzpomínám, když jsem seděla v publiku na finále. A teď jsem tě viděla vlastně stát při tom rozhodnutí, kdo z vás tří párů se stane vítězem Stardance. A říkala jsem si, ta Marie najednou vypadá strašně křehce a pak se na tebe z vrchu začaly sypat ty zlatíčka pro vítězku. Co ti proběhlo hlavou? Mně to opravdu nedocházelo. To je takový, to jsou takový momenty, že jako si říkám, aha, tak asi teda, no a pak už jsme měli hroznou radost. Jako. Pak už samozřejmě jsem si začala uvědomovat, že vlastně v tu chvíli jako ten večer je opravdu náš a ten závěr té soutěže je náš s Markem, což mě přišlo úplně krásně. Tahle soutěž do jisté míry mění člověku život, protože mu otevírá nové možnosti a vlastně mu otevírá i jiný pohled sám na sebe. Zjistila jsi o sobě něco nového? No, jako vlastně mě to docela vnitřně potěšilo v tom, že jsem zjistila, že to dokážu zvládnout. Jako, že dokážu vlastně zvládnout poměrně velký stres a že dokážu zvládnout vlastně obstát v jiném oboru, než je můj. Což pro mě bylo jako těžký, ale zároveň člověka to opravdu posílí, když tohle zjistí. Samozřejmě taky mi to teď otevřelo cesty trošku k novým rolím a k tomu i hlavně k tomu, že mě vlastně lidi jako vnímají trošku jinak, což je pro mě strašně příjemný, protože já bych řekla, že to je i pro herečku velmi důležitý. Ano, to je pro herečku je tahle ta zkušenost úplně úžasná, abych se jako dostala trošku z té nálepky těch jako holčiček a tý Saši z comebacku a těch jakoby tý planety, jo, a všeho tohodle. Já neříkám, že mě v té škatulce bylo špatně, protože jako to jsem vlastně v podstatě já, jo. To, co jsem byla ve Stardance, to jsem nebyla úplně zas až tak já, ale najednou jsem zjistila, že to ze sebe dokážu dostat a to je vlastně taky u toho herectví důležitější, no. Nemusí člověk prostě být ta povaha, kterou hraje, ale musí v sobě umět jako objevit a nebát se, a to já jsem nějak jako tomhle tom aspoň trošku zjistila, jako baví mě to, no. Bavilo mě to. Já myslím, že to je velká klika právě pro herce, aby neustrnul v nějaké roli, protože je spoustu takových, kteří si zahráli jednu skvělou roli a od té doby jim všichni nabízeli vlastně role podobné, já nevím, téma věčných princů nebo věčných princezen. Mm-hmm. No, je to podle mě taky o tom, že člověk, aby se dostal nějak ze škatulky svých rolí, musí mít strašně štěstí na režiséra nebo na režisérku, který vlastně přijde a ve správnou chvíli tomu člověku věří a řekne si, počkej, tak ty jsi hrál teďka tohle, ale pojďme to zkusit úplně z jiné strany. Herec vlastně sám se z toho nikdy jako jinak nedostane. Ty hraješ ve svém domovském divadle na Fidlovačce pár moc pěkných rolí. Já jsem viděla jednu,
která ti teda ohromně svědčí, ale taky si myslím, že pro tebe musela být ohromně těžká. Je to Tři holky jako květ, tak se jmenuje to představení. Ty hraju zrovna dneska večer. Dneska je zrovna hraješ. A musím říct, že tahle hra pro mě byla, zrovna tím případem, kdy vlastně režisér Janek Jirku přišel a řekl mi, ať si zkusím zahrát něco, co jsem nikdy ještě nehrála. A to bylo strašně těžký, protože člověk je v tom nepohodlně, musí otvírat nový svoje nějaký skrytý emoce a povahu a musí prostě se trošku jako vykročit někam do té nepohodlné sféry. Ale do dneška to strašně ráda hraju. Já jsem se na tom strašně začala učit komunikaci s tím divákem, protože najednou jsem zjistila, aha, tak vlastně, když jsem takhle otevřená a takhle vlastně komunikuju, tak ty lidi se mi smějou, koukají se mi do očí, vzbuzují emoce, když přijdu v téhle náladě, tak to nefunguje a mě vlastně, já to, co jsem na těch Třech holkách se jako během představení od představení učila, tak jsem to pak začala používat ve všech ostatních hrách, takový to vlastně jako bejt vidět na tom jevišti, nebo jako přijít tam a prostě zaujmout toho diváka, to je vlastně na tom divadle strašně důležitý. Mám pocit, že je to takový, ono se tomu někdy říká charisma, ale já si myslím, že to není ani tak věc, která by se nedala vypilovat nebo nacvičit. Jo? Částečně je to o takovém tom velkém zapnutí, vyzařování, o tom být tam v tu chvíli přítomnej a pak si myslím, že to, čemu říkáme charisma, jako přichází nějak samo. Ty Marie, jenom jiskříš, musím říct, naprosto neuvěřitelný. Ten tvůj minulý rok 2015 byl zcela magický, i když teda ve zběsilém tempu, protože kromě Stardance si psala celý ten rok velmi úspěšný blog o hereckém zákulisí, o tom, jak si možná řada lidí myslí, že to divadlo je velmi romantické, že zákulisí je velmi romantické a tajuplné. A ty vlastně ukazuješ, že to tak nemusí být, nebo že to tak mnohdy není. A s čím vším se herci a herečky potýkají. A dokonce si ten blog vydala knižně. Máme ho tady, jmenuje se Kafe a cigárko. No, je to pravda, že ten rok byl pro mě úžasný, ale když to teďka začnu vlastně se na to dívat z pohledu, teďka máme půlku ledna, tak vlastně začínám cítit, že ten rok byl vlastně až tak úspěšný, že je to trošku pro mě náročný začít ten nový rok, jo, protože jo, najednou vlastně já jsem vlastně makala na tom blogu, snažila jsem se každý čtvrtek dávat článek, dala jsem si to jako já jsem vlastně v určitou chvíli hrozně zodpovědný typ, že najednou si dám ten svůj úkol a zakousnu se a jedu. A takže vlastně byl blog, byla kniha, bylo Stardance, bylo hraní v divadle. Jenomže teďka najednou vlastně už lidi mají ode mě hrozně velké očekávání. A čekají samozřejmě na ty blogy. Já neříkám, že nechci dál psát, ale je to třeba jako, já to přirovnávám k tomu jako udělat druhý představení nebo druhý film. Najednou vlastně člověk už začíná s nějakým očekáváním, sice pozitivním, ale už je to očekávání. Já vlastně před rokem a půl jsem nebyla ve světě psaní absolutně nikdo, neříkám, že teď jsem někdo, ale vůbec nikdo nečekal nic, o čem budu psát, jak budu psát, čemu se budu vyjadřovat. Takže já jsem se cítila strašně svobodně a věděla jsem, když mi za měsíc dojdou témata, nic se nestane, já jsem svobodná. Prostě skončím, nebude. A teď jsem vlastně taky svobodná, ale zároveň jako cítím ten tlak, že to, jak lidi, vlastně lidi si to jako oblíbili, mají rádi ten můj pohled na věc, tak teďka zrovna mám období, kdy jsem z toho taková jako roztřesená. Tady třeba jsem se nalistovala jeden příběh, který se týká 7 typů režisérů, které herec jednou potká. Jedním z těch typů je režisér ošmatávač, tak jestli třeba poté, co si režisér přečetli tvůj blog, tak žádný režisér už by se tě nedotkl ani násadou. To štěpe. Je to možné, dokonce mám trošku i problém s článkem, kde prostě tvrdím a jsem o tom naprosto přesvědčená, že mýtus, že herečky spí s režisérama, prostě není pravda. Ale tohle mi prostě nikdo nevěří a doslechla jsem se, že prostě ty herečky s těma režisérama stejně spějí, že jenom já jsem naivní. Ale musím říct, že ten blok mě občas doběhne, teďka mě třeba doběhnul nedávno. Minulej týden jsem byla na konkurzu a byla jsem na konkurzu u pana Zelenky, úžasného režiséra, se kterým jsem se vždycky přála se potkat. A já jsem dokonce v jednom blogu napsala něco takového, jakože jsem ho potkala na chodbě a že jsem si říkala, kdo ví, jestli ho napadne dát mi nějakou roli. No a najednou jsem prostě byla reálně na konkurzu na roli u něho. A teď jsem si říkala,
No tak to je výborný prostě, já jsem ta blogerka, že jo. Všude se pořád vykecávám, jak chci ty role, jak jsem jakože nedoceněná, ale teď jsem na konkurzu a já musím něco předvíst, já musím zahrát prostě dobře, protože jinak to bude strašný trapas, že jo. A jinak vlastně já se úplně pohřbím jako herečka, protože už si řekne, v tu chvíli si prostě ty lidi začnou si mě zvát na konkurzu a budou si říkat, no, no, dobrý, tak jako píše hezky, ale jako vlastně herecky si radši vezmeme někoho, kdo o tom tak nevykecává, ale umí to zahrát. No, takže to byla pro mě krušná chvilka a fakt jsem se strašně snažila a nakonec ten konkurs i vyšel, takže budu vlastně hrát roli v seriálu Terapie a bude to režírovat pan Zelenka a jsem za to strašně ráda, protože jsem si říkala, tak to se mnou ještě není tak špatný, ale zase zároveň pro mě to bylo hrozně hezký, protože jsem si říkala, tak fajn, vlastně zase se mi po dlouhý době po tom Stardancu zaplo takový to herecký ego a takový to vlastně taková ta jako dravost, že jsem si říkala, tak fajn, je to zpátky. No a Marie, tak ať ti ta dravost vydrží celý díl, ať ti Stardance a knížka, kafe a cigárko přinese hodně štěstí a hlavně hodně skvělých rolí, který si bez pochyby zasloužíš. Hele, a pojďme do divadla, protože ty máš za chvilku. Pojďme, já už možná jdu pozdě, takže pojďme, ať mě neskáněj.